Zdravím všechny diváky a divačky, já vás zdravím u mého dalšího videa světoherní série ze hry Horizon Forbidden West, již u 8. dílu. A naposledy jsme hráli hru Úder, což byla celkem sranda, doteď ji mám označenou, což bych měl napravit. Tak a jdeme se podívat na hlavní linku. A jako první tady máme, sice je to označený římskou dvojkou, ale to vůbec nevadí. Je to nejblíž. Takže půjdeme sem. No a tady máme nějaký ohňupa. Jo, teď už ti pomůžu, neboj. Já jsem čekal na video. Sorry. Každopádně, ještě předtím, než vůbec začneme něco dělat, tak jsem zase level za kamerou, jak vidíte, jsem už 9. level a mám 3 body dovedností, takže naše oblíbená kratochvíle udělání bodů. Jo, tak chci. Tak, a co teď? Tohle nemám, že? Dovednost byla získána. Jo, 3 body potřebuju na vylepšení maskovacího pole, je jasné. Zásoby kouřových bomb nepotřebujeme, získání tichého úderu. Obnoví výdrž zbraní a získají dodatečnou... Ne, nepotřebuju. To taky je hňupovina. To bych bral potom. Co je to? Ne. Tichý pohyb. Pohybují se tišeji a tím sníží šanci... Jo, tak to je fajné. Nízký profil, to potřebuju nejvíc. Jo, tak 2 a 2. No, to vyrolíme hned. Už máme 1, takže potřebujeme 3. Tak jo. Takže já půjdu asi teda pofarmit ty dementy. Každopádně... Ty na to. Tak, tebe píchnu do prdele. Pojď. Pojď, hňupe. Pojď, ještě blíž. A! Smula. Ale píču. Dráty tady necháme pro tebe, aby ses to nachytal ty. Tak, kde pak máme dalšího retarda? Tady je jeden. Tady je druhý. A co všechno? To je hnup. Nazdar! Jak ti furt zmiňuje ty dráty? Pojď. Pojď. Ale hňupe. Protože jsou slabý močky. Tak pojď. On to obchází ale. On cheatuje. Pojď, ještě tady. Šup, halo, blbečku. Tady. Co? To je za hovno. Pojď, blbe. Tak, hop. Pojď, jdem na toho drátu. No to kouldy si netrefil jaksi. Pojď, hňupe. Pojď ty mope. Aha, ty budeš spamovat, super. Pojď už, za mnou přilez. No, dělej. Ne, ty furt budeš spamovat koule. Zdržuješ video, hajzle. A ten kokot nahoře taky. Že mi to furt radil. Pojď. Ty furt budeš spamovat ty koule. Pojď, jsem blízko. A co budu dělat? Jak to střelím nahoru? Aha, to je plošný. Ty kurvo! Ty máš jít přes ten drát. Pojď, dělej. Ne, ty furt budeš spamovat koule. Ty jsi slabá močka. Pojď. Ty to zase přeskočil, ty kundo zachcená. Pojď, dělej. Už to dáme, ne, dohromady.
A já se je schovám. Už neví. No! Ten drát, kurva! Jele, už vlez do toho drátu, ty hňupe! Hej, blbé! Pojď! On furt přeskakuje ten skurvený drát. A mu chci udělat radost tomu pytlovi nahoře. Ale zdržíš video, hajzle. A tady tohle už je taky serek, to furt spamuje. Pojď! Už pojď! Tak nízko to bylo. Pojď, dělej. Šup. Haló. Ne, budeš spamovat prostě. To je takový hovno. Nazdar. Tak, to by byl jeden úkol. Thank the forge you showed up. Tripwire's handy, but machine hunting's a youngin's game. Come on over. Let me give thanks proper like. Počkej, já si ještě ukradnu tvoji bednu. I see you're a practiced hunter. Took you less time to kill those scroungers than vanguards to kill one bristleback. I'm trying to clear bristlebacks out of the Daunt, actually. Just before you arrived, I saw some of them go west, towards the quarry. I've been there. Hold on there, Red. If you're gonna go chasing across the Daunt, you're gonna want a tripcaster. Ah. Not just any tripcaster. One of my make, free of charge. Workmanship looks solid enough. Yep. Been tweaking the design since I left Chain Scrape. More room to tinker out here and less chance of, well, accidents. Did something happen in Chain Scrape? Well, like someone. Let me guess. Olvend. Back when I had a place in town, he took a real interest in my wares. Kept pressing for the Olvend discount. I said no. He didn't like that so much. I can't prove it, but that chuff bucket set my workshop on fire. Felt it best to put some distance between us after that. To chápu. Cable car operator told me the bristlebacks just appeared yesterday. Do you know anything about them? How is old Karn? Back in the day, me and him got into all sorts of trouble. There was this one time that... Anything about the bristlebacks? No. Karn said true. He just showed up and ran amok. Lucky for me, I've got you and the Vanguard swooping in time to save my backside. I should get going. Thanks for the tripcaster. While you're blasting bristlebacks, I think I'll head down to the hunting grounds. Did you know they have a tripcaster trial? Come by later if you want to try it out. Maybe. After I get things under control. Strunostříl. Ano, strunostříly ti umožňují pokládat různé druhy nástražních drátů. Klepnutí na R2 při míření výstřel umístí první kotevní bod drátu. Znovu zaměř a vystřel, čímž umístíš ten druhý. A existuje limit, kolik nastržených drátů lze umístit v jednu chvíli umístěných. OK. A dávej pozor, ať se nechytíš do svých vlastních nástražných drátů. OK, let's go. No, je to pořádná sračka, když... nepřátelé, kteří se chytí do nástražného drátu, budou poškozeni elektřinou a dojde k hromadně... Je označeno ikonkou, jo. Když se ikonka hromadně naplní, jo, to už víme. Dobře. Tak. No. Jak říkala, že u toho dolu, které je tam, jsou ti prasata, tady tyhle, ne, tyhle ne taky, ale ulovím, no, když už jsme u toho. Ty sviňo. Tak. Tak ho vylutíme. A počkej, kde je ten prase? A tady to ale nejde vylutit. Tady je prasisko. Tak. Každopádně jdeme k těm dolům, no a já vám to ukážu, ty mrtvoly, pokud tam ještě budou.
To jsem udělal za kamerou. Bohužel, se omlouvám. Ale, jako... Nepřišli se ani zajímavého, prostě jsem vykylil pár těch dementů. A dostal jsem... Hele, další prase. Dostal jsem nějaký loot z nich. Tak. A... Vlastně... Vždycky jsem si na něj počkal vekřový. A že dal jsem mi tichý úder. A potom jsem je 4krát střelil do toho kanistru na prdeli. A bylo po nich, takže... A to jsem dělal u všech, takže... To nebylo nic tak těžkého. A pak máme toho Degeša, tady byli ti hňupové, co sledovali a vysrali se na to, aby je zabili. Je to nějaký tělo? Aby vám ukázal, jak vypadají, ale myslím, že už jste je viděli. No uvidíte určitě v dalším questu, tam až se podíváme dál. Tak jo, tak pojď sem. I don't know what Honora's doing out here, but consider yourself owed. We tried to hold off and wait for the vanguard, but one of them bristlebacks charged us. Next thing you know was a full-fledged fracas. Is everyone okay? We lost some good people, but we would have lost the whole quarry without you. Well, at least it's quiet now. Your ears ought to be ringing with a quarry at work, but Chainscrape's whistle ain't blowing, so we're stuck picking up the pieces. You need the whistle to get back to work? Me and my crew were just little cogs out here. Can't lift a hammer till Olvin blows that thing. Cause if we work without his say-so, he'll ban us. And my people have been through enough. Olvin holds that much power? He's got the money and connections to snuff our fires for good. Almost feels like we stood a better chance with the bristlebacks. Ulvund mi přijde jako strašná děvka. What are you and your crew working on? We're supposed to be working Olvin's claim, digging out stone to show our barren light. But the work stoppage and the bristlebacks cut us short. Never seen those blasted things in a dawn before. Where in Forge Fire did they come from? I'm not sure. At least not yet. I need to get going. Stay safe. Thanks to you, that might actually be possible today. No probléma. Tak jo, valíme tam. Jak to je v rámci příběhu, jo? Děláme příběh dneska. Minule jsme měli tu hru jako vedlejšák a teďka máme zase příběh. To je tak. Ale tam jsou nějaký svině. A nějak valej, tyjo. Taky tam asi fajtí. Jo, to jsou ty zneviditelňovací hňupové. Ne, nevidíš mě. Ne, tak to jsou ti klasičtí, ty duši. Na jednu ranu. Tak to je na klid. To jsou úplně stejní dementi, jak v jedničce. Akorát asi s jiným kódem, nebo já nevím. Hele, mýval! Kde seš? Ty sviňo! Mývale? Tebe killnu. To jak jsem dokázal přes ten kopec nevím, ale nebudu to zjišťovat. Tak. Každopádně jdeme správně. Tak a tady vám pustím bohužel video z minula, protože jak jsem off-screenu chtěl objevit tam tu věž, tak jsem se nějakým záhadným způsobem dostal sem. A spočítal jsem příběhovou cutscénu, kterou už teďka neuvidíte, takže tu uvidíte, jak vám to teďka pustím. Zabiju to prase. Tak jo. Lenixy z minulosti, běžná věc. Sounds like someone's putting up a fight. Kurva. Another one down. Now this is what I was forged for.
No ledgers to fill. No boring mid-afternoon patrols. Just a hammer. Just the fight. Aloy? Erend! Stay where you are. I'll handle the rest. Tak, jdeme na to. Cauldrons might teach me how to override these things. I should be down. Now with those revs. Those bristlebacks have acid canisters on their backs. It should trigger a chain reaction if I hit them with acid arrows. And turn it to scrap, Aloy. Slabý proti elektřině. Tu nemáme zatím. Ale pojď ty sračko. O! Ty pičo. No ty prostata. A potřebuju ten kanistr povstanej. Tak jo. To by bylo. Piči. A že by mi pomohli jako? No prdele. Shit. A omračený debil. A dobře. A teď musíme zajít tohle kripla, než mě zabije. Tak, už nemáš po mně čím střídat. No, nazdar. OK, sorry, ale zatím s tebou ještě nechci mluvit. Omlouvám se divákům. Dobrá, teď jste asi viděli Linuxe z minulosti. A teď se zase vrátíme do současnosti. Tak a teď jdeme za tím frajerem. Tady už čeká samozřejmě. Je nějaká kostra. A ty přerostlá prasata jsou pryč. No, jako tady je kostra toho prasata, ale takhle nerozhodně nevypadá. Male. A co jsem zjistil, můžeme na nich jezdit, což je fajné, fajné. Jo, ale ty ne. Caught me in my best, as usual. Well, you did the hard part. I just took care of the stragglers. How bad is it? Who needs ribs, huh? No. Oh, I'm good. Huh. Okay, well, I know you didn't come all the way to the Daunt just to watch me get wrecked. So what's the story? I need the embassy to happen, so I can head west. Erend, what I did at the Spire, what we did, it didn't end the threat. It just slowed it down. There's
Still more to do. Really? Well, that's great. To je debil. I mean, yeah, not the threat's not over part. That's not so great. But hey, whatever you're up against, your spear, my hammer, just like old times. Erend, I need the embassy now. I can't wait for you to heal. Couple of days rest, if that. Actually, even if you weren't hurt, what I have to do, it's better if I do it alone. Alone. That figures. Erend! I hate to interrupt the romance, but I'm pretty banged up here. To je debil. Don't blow your blaze, I'm coming. This just keeps getting better. Listen, I'll go to Barren Light, get patched up. If you want this embassy to happen, we're gonna need this sun priest, Studious Wadis. To už jsem potkal. I know him. I'll clear the Valley of Bristlebacks, then send Wadis to Barren Light. I'll catch up with you there. Well, I guess that's sort of like a goodbye. I'm sorry? You? Sorry? Ugh. Yeah, that'd be a first. Where is this coming from? Hey, just, you know, forget it, yeah. Ugh. It's nothing. It sounds like something. All right, fine. Now, after the battle at the Spire, you took off, you left without so much as a handshake. I mean, people like me, we fought and bled at your side, Aloy. You just disappear? What kind of person does that? Výborně. Někdo, kdo na tohle nemá čas. Někdo, kdo neměl na vybranou. Někdo, kdo měl k tomu dobrý důvod. Erend, look. I'm sorry it wasn't easy for you when I left. And I know it's not easy now, but what I've been doing... Life on Earth is in danger, and only I can save it. Your life on Earth? Yeah. Everything dies unless I succeed. Well, then let me help. Oh. You can't. There's no machine to fight, no bad guy to kill. What I've got to do, I can't even explain it. Not even to people I care about. Oh, so much for being useful. Okay. Erend! By the forge. I guess that's my cue. Maybe I should go with you to Barren Light. No, hey, you're needed elsewhere. Obviously. We'll make it without you. I think I've cleared out most of the bristlebacks. Chainscrape can get back to work now. I'll go Přesně give tak. Olvend the good news. Wadis too. Then maybe this embassy can finally happen. Tak to vypadá, že dneska se konečně podíváme do toho. Do Barren Lightu. Snad. A tady se respawnují tihle dementi. Can't arrive back now. Need to get data from a cauldron if I can find one. Kam zdrháš, Alize? Kurva. Tak pojď. Stračko. A jdem tě znásilnit. Tak. O piči. Ale jeho kámošovi se to rozhodně nelíbí. A piči. Co? Ty jsi taková mrtka. Ty jsi svině, všech sviní. Nazdar. Tak, doplníme si bobule a jdem na to. Tak, pohoda. Z toho už nemůžeme vlutit, škoda. Kde je ten degeš? Tady. Aha, oni ho tady zabili, nice. Tak. A teď valíme konečně na místo, kde si promluvíme s Ulvundem. A zajímalo by mě, jak dlouho natáčím. Mě ještě jako láká ta jedna
hra, no, ale to asi už nestihneme do té půl hodinky. Budeme rádi, že se vůbec dostaneme do toho Barren Lightu. Mě dost zdržel totiž ten kokot s tím drátem. Mě tam nechtěl vlízt. Každopádně jako ten drát, tak to si equipnu rovnou. Inventář. Jo, už tam mám equiplý. Vlastně tohle, tak potřebuju výbušný ty dráty, protože ty jsou vážně overpowered. Ty potom budeme potřebovat na hodně tuhý parchanty, kteří úplně nepůjdou zabít jako tak lehce. Tak, tady si ještě zastavíme na trochu na farmeníčka. Teď sem. Ty kurva! Do piči, dej. Tak. Cože to nefunguje? Co? To je asi jedno. Porazím mi tak. Nazdar. Tak, vidíte, slabý hovno. Tak. Asi se nenafarmíme, protože to je ten nedoděš. Žádná munice. To by mohlo být špatný. Tak. Dobrý. Nazdar. Tak, a musíme se dohýlovat. Tak, a valíme už do toho města. No. Tady člověk se o tu zábavu nějak nebojí, tady je vždycky plno zábavy. Yes. Tak jo. Já si to asi sejmnu, protože nevím, jak se to dá do pohybu. Ale vím, co se bude dát udělat. A to určitě stihnem. A nebo to budu chtít stihnout, tak či tak. A to je ta posraná věž. Abych jak dojdu do Barren Lightu, tak abych už konečně mohl odezdat všechny ty čočky poslední, co mám. Kde je Ulvund? Ulvund je úplně někde v hajzlu. Tady je náš kuchař, ale to teďka nechci, aby mi uvařil, i když jako by mohl. Mám dost asi kančího masa a tak. Tady je hňup. Nazdar, debenete. Still here, I see. Nazdar, nácku. You don't seem to have počkej, to už jsme viděli. How? No, nobody. Everything I. And what? The Carja. Someone. If Chainscrape is on Karja land, shouldn't a Karja be in charge? Who appointed you? The sensibilities of good Osram folk, of course. You think a Carja can head this whole venture? The magistrate can barely make the trek from Barren Light without losing a few screws. So you have no real authority then? People only follow you because you say so. Loudly. Anyone who has followers has authority. I've been with Chainscrape from the beginning. I mean, I'm practically its founder, and its honest folk know I'm indispensable to its success. You said you founded Chainscrape. Somehow I doubt that. Practically founded, I said. I alone saw its potential when it was just a smattering of tents in Barren Light's shadow. I invested in the mine, convinced some friends back home to do the same, and here we are. You could say Chainscrape is what it is thanks to me. Oh, so you're not just standing around and profiting off everyone else? Not at all. Sure, I make a little return on my investment here and there, but my main priority, as it was from the beginning, is to look after the well-being of these honest, working Osram. Omlouvám se za střih, ale bohužel nemůžu tady být chvíli nerušen. I cleared out all the bristlebacks. Oh, you did? Now that you've recovered from your shock, time to blow the whistle. Oh, there, not so fast. I'll have to send someone out to confirm the kills. Make sure the valley is safe again.
shouldn't take more than a day or two. No. You blow the whistle now. These are innocent Osram lives we're talking about here. Surely the delay... Either you do it now, or I will. Ah, I knew you could do it! Friends, gather around. The savior of Meridian has done it again. What? The bristlebacks are defeated. You. What? Sound the whistle. Chain Scrape is open for business. Terrific. Great. Yay. And Ulvund has agreed to personally pay every worker their lost wages. That's more like it. Yeah. Woo. Ha-ha. Yeah. Don't you have an embassy to get to? Yeah, I guess I do. No to ne. Obchodníci není k dispozici. Můžeš u obchodníku nakupovat nové vybavení, doplňovat zásoby a prodávat nepotřebné předměty. Předměty v kategorii cennosti k prodeji můžeš vždy bezpečně prodat. Existuje mnoho typů obchodníků. Ševci, lovci, bylinkáři, kuchaři. Ostatní obchodníci mají své vlastní jedinečné zboží. Navštiv nového obchodníka kdykoliv na něj narazíš. Já to přesně udělám, protože mám... Merchants should be open to trade. I should see if they have anything useful before I send Wadis off to Barrenlight. Jo, to přesně udělám, protože mám víc jak 1000 skrepů na to, abych je utratil. Brought out only the good stuff for you, Red. Seeing as you got that whistle blowing. Hey, I've been waiting to get my lucky hammer fixed for days. You haven't done anything useful like getting rid of any bristlebacks, though, have you? Take your time. I promise you won't be disappointed. Tak, co tu máme? Ohnivý levelský luk, no tak to samozřejmě bereme na hned. Bojový luk. Co to je za luk do prdele? To jsou klasický, to jsou, jo, tohle potřebujeme taky. To hned kupuju. Koupit a použít, samozřejmě. Třeba sem. A ohnivý lovecký luk. Koupit a použít a sem. Třeba. Bojové luk, asi zatím nepotřebuju nástroje. Balíček pro rychlé cestování. Koupíme jich plnou prdel. 50 jich koupíme. Máme na to. A tolik jich nemáme. Kde je ten zlatý balíček pro rychlé cestování? Ono totiž pak člověk může cestovat zadarmo. A koupit zpátky, ale koupíme jich tak, já nevím. Tak 20 jich bude stačit asi zatím. Není to celkem drahý. Za 5 kilo koupíme. Tak. Paráda. A co teď? Come back anytime. Now can I get this fixed? I can fix your tools. Afraid there's no fixing you. Asociacké luky jsou výkonné a vysoce přesné. Zbraně s velkým střelem. Při střelbě za pohybu mají sníženou přesnost, ale nelze s nimi mířit během skluzu. To nevadí. Pamatuj střely živelnými šípy a odpál nádrže stejného druhu živlu. To nevím, jestli si zapamatuju, ale dobře. No a když jsme tady, tak si rozhodně vylepšíme ten ohnivý luk a ten ostrostřelecký. Protože to budu potřebovat. Ještě. A potřebuju roh chargera. No tak to si pofarmíme potom v screenu. A ostrostřelecký luk. Jako, jak vidíte, tak mám fakt dost zásob, takže se vůbec nemusíme bát utrácet všecko. A na tady to dokonce mám. Let's go. Tak, to by bylo. Ten strunostřel, ten si taky vylepšíme, protože ten je rozhodně lepší, než když já chci ohnivej strunostřel, ale myslím, že potom ty struny si budu moct i vyrábět, jako jaký budu chtít a nejenom, že budu mít bleskový. Pokud je to jenom šokovej, tak je to pěkná sračka, což si čtu, že asi je, takže jo, vylepší 3 zbraně. Let's go, máme trofej. A ten prak asi taky vylepšíme, když už jsme u toho. Teď už máme dost všeho.
Tak to vylepšíme. Máme pofarmeno. Kel z Bristlebackle. To ještě nemáme, ale je to legendární součástka, což jako bude asi problém trošku, ale to nevadí. To nafarmíme. Co máme tady? Pouzdro na nástražné dráty, to potřebujeme. Na pasti nepotřebuju, nebo na bomby taky ne. Toulec, liščí kost. To budu muset někde najít, ale ještě to jsme to nenašli. Nevadí. Tak. No. V inventáři je nyní k dispozici munice, která způsobuje poškození ohněm. Pomocí fokusu proskenuj nepřátel a zjistí, zda jsou nachýlení k poškození ohněm. Jsou-li zasažení ohněm, vyvoláš u nich zápalený stav. Jakmile se do toho stavu dostanou, začnou hořet a v průběhu času budou poškozováni. Střídání ohnivých šipů do nádrží s fejrákem je odpálíš a spustíš velkou živelnou explozici. Jo, to jdeme hned vyzkoušet. A počkej, co to je ještě to? Ještě tady něco... Jo, promluv si s tím... No... Sečtělým mužem, tak bych to řekl. Tak, ale nejdřív se podívám, jak dlouho natáčím. A podle toho se rozhodnu. Ale rozhodně dneska se chci už konečně dostat do toho Barenlightu, takže možná bude hodinová epizoda. Děje se, co děje, protože potom budu v offscreenu tak kurevsky prozkoumávat a farmit, že to nebude zdravé. Takže za ním dojdu. Už uvidím tady tohle hnipa. A jdem na to. Sice už máme půl hodiny za sebou, ale myslím si, že si rozhodně tento díl zaslouží už tu hodinu. Protože a poněvadž se musíme dostat do toho Barenlightu konečně. The way to Barenlight is clear. Get moving. You're not errant vanguardsman. I will move only when the captain When says... I've cleared out all the bristlebacks, which I have. Captain's orders. So they're okay? Banged up, but breathing. And waiting up ahead for you. But I was supposed to have 3 escorts. I'm off to Barenlight, buddies. Like Aloy said, captain's orders. You can stay here. Abandoned to the riffraff? I think not. Guess you're coming with me then. See you there, Aloy. Taky nasranej. Well, Paráda. now that that's done, the embassy can finally get underway. Máme tu nový questy. I'll be able to track down Silence. Hades. Maybe even a Gaia backup. Guess I could head straight for Barenlight. Or poke around the Daunt some more first. And maybe take Petra up on that drink. Jo, Petra se chce na tu skleničku. No, na to, které se dostaneme asi potom. Tak, pan kuchař. To je Petra, předpokládám, jo. Tak tam ještě nejdem. A tady je nový úkol. Co tu máme? Tady je nějaký obchodníček. I'm sorry, I'll be right with you. Okay, I'm not saying it's a bad idea. I'm saying it's overkill. It's a weapon. Kill is the point. Not if it blows the user's arm off. Oh, just stop talking. Where are we? So, you look like someone who's always searching for a new weapon. Am I right? Actually, Ty vole. But you're just nuts. I am with a customer. I'm not a customer. I got it. Triple the powder. It'll blow a Strider sky high. Ba-boom. One shot kill. Guaranteed. Maybe I am. Then you are in the right place at the right time, Red. How would you like to be the proud owner of the world's first machine-enhanced, explosive, done in one, machine wrecking, yet perfectly safe, javelin thrower? Co kurva? Oni tady mají zbraň z Mortal Shellu. Are you two from around here? Nah, the claim. Dad sent us out west in search of some unknown opportunity. Said we'll know it when we see it. Sounds like you had other ideas.
Let's just say that opening another trading post for my parents isn't how I want to make my mark in this world. I imagine traveling alone must be nice. So she's your partner? My apprentice and my sister. She's why we're out here. There was an incident. Another incident. Involving explosives? Ba-boom! And Dad's precious homebrew. He shipped us out the next day. Huh. Tell me more about this weapon of yours. Saw a scroll when I was a kid by some Karja scholar who wandered out west. Had a scary drawing of a Tenakth warrior hunting with a kind of javelin thrower. Effective? Yes. Basic? Undoubtedly. But coming out here made me remember it, and I am on the brink of vastly improving the tool's archaic design. Whereas I will perfect it. I can use machine parts to enhance the user's throw, increase the projectile's velocity. Well, Boomer here is adamant that enhancing the projectile is better. Namely with explosive tips. Boomsticks. Why not both? That could work. There's one small snag. I need the parts to make the first working model. Well, for starters, I'll need charger horns. Intact. Yeah, that. Just be sure to shoot them off before the machine goes down. Otherwise they break. But the real innovation, and keep it to yourself, is a fang horn rib. There's a mean one east of here. Blow it sky high. Boomer! You get him for me. It's yours. My treat. You have a deal. Ona se jmenuje Boomer. Super. Tak jo. Pokračujeme dál. Jak jsem se tak koukal, tak jako už máme fakt dost času a určitě to bude dost dlouhý, ta cutscéna. Jak půjdeme do toho Barenleitu. Takže já to vidím tak, že zatím mezi objevenými ohništi lze cestovat bez použití balíčku pro rychlé cestování. Tak to je fajné. To je dobré zjištění. No nic. Já volím ještě sem za Petrou. Jo, to je Salma a tady je Petra. Takže tady půjdeme za Petrou a ukončíme video, protože už je to celkem dost dlouhý to video. Barenlight uvidíte až v 10. epizodě. Aspoň to bude takhle vždycky zaokrouhlený, no. Come for that beer after all, eh? Here, sit down. Get a pint in her hand. Wasn't expecting you to swing by. Since when do I do what's expected? Ha! There's that spark. Fire and spit. Fire and spit. That's a blast from the bellows. Won't fix the forge, but at least I can forget about my troubles for a while. Like what? Well, things aren't as bad since you got this place running again. But we still got Olvin grating the gears about his concession decree. If you don't put that down, I'll come over there and show you how that game ends. Anyway, right now, I'm just worried about those refugees out from Sunfall. To come all this way enduring Forge knows what. I saw. They won't let anyone up the old trailhead southwest of here. And therein lies the problem. A Stormbird crashed up on the cliffs last week, and Talon Cleanbrokers had his eye on the salvage ever since. But the refugees have barred entrance. Mustn't interrupt their sun-scorched ritual. Something about finding a twilight path. Huh. Never heard them talk about that before. Yeah, well, these particular Shadow Karja are an odd bunch, but overall they're peaceful folk. Not that it matters to Talland. He'll crack some heads to get to that salvage. Maybe you could swing by, convince him to set up camp somewhere else? So the bristlebacks in the Daunt. Where did they come from? That's the thing. No one rightly knows. They just showed up one day, rampaging around the valley like they exploded out of a forge. Lost some good people. But bless the bellows, you cleared them out and got this place working again.
That put a dent in Ulvin's plans. Now, if only there was some way to smash them all together and run them out of town. But how could Bristlebacks and the Daunt help Ulvund? 2 words. Concession decree. Since no one knows where the Bristlebacks came from, Ulvund has taken to blaming the Karja for him. He's hoping to dig up enough old resentments to get a strike going until the concession's signed. This is just his latest attempt. He's been trying to rile up the workers since the day he rolled into town. And people actually believe him? Lots of folks suffered at the hands of the Mad King during the Red Raids. Give him half a reason, they'll blame the Karja for anything. Damn Karja slavers. I thought you'd be back in Freeheap. Well, after the big battle at Meridian, I went back. But realized it was running smooth. Didn't need me. Heard about the rebuilding out at Barren Light. Figured they could use another hammer. Been scraping by ever since. You could always leave. And go back east? Nah. I ain't one to leave a lit forge. Besides, someone's gotta be a squeaky wheel for the workers around here. What else can you tell me about the Shadow Karja refugees? Well, they don't call themselves Shadow Karja for one. At least, not anymore. They're some other brand of sun-crazed. But whatever side of the sun they're on, they're peaceful through and through. Don't seem to want for nothing except a place to live, pray, and just enough food to keep from starving. So they're just camped outside by a trail, blocking entry to a wrecked Stormbird, waiting for what, exactly? Don't rightly know, but I'll tell you this. Should they ever wise up and salvage it, a Stormbird heart is worth a lot. And if they get there first, then by Osram law, it's theirs. Not that Tolan Cleanbrokers ever lost sleep over any law-breaking. Who is this Toland Cleanbroker? Just some chuff-huffing pondsman. Got a shop here in town. Lived in Chainscrape since there was a Chainscrape. He and Ulvund go back a ways. Like a pair of coals and a campfire, those two. So Toland works for Ulvund? Ha! Ulvund might think so, but Toland scrapes up his own scams. And he ain't the type to let a few refugees get between him and Stormbird salvage. So about Ulvund. Around here, everything's about Ulvund. How'd he end up in charge? He got here early, like a squirrel smelling a fat nut. He knew rebuilding Barren Light would need stone and timber. So he jangled purses all over Mainspring, getting investors to front claims on anything in the Daunt that might be worth a damn. Thing is, all the bankers back home know that this is Karja land, and the Sun King can revoke those claims at any time. That's why he's desperate for the magistrate to sign off on a concession decree. This concession decree, what is it exactly? And how would it help Ulvund? It's pig diddle, that's what. A writ that would put all Osram claims in the Daunt under Osram law, even though they're on Karja land. It would mean that any existing ore, stone, and timber claims couldn't be revoked by the Karja. No more risk, no more hesitation for investors back in the claim to pour in the shards and expand their business. And since Ulvund has a stake in all those claims, it would make him richer than a scrapper in a junk heap. Not to mention Chainscrape would become an Osram municipality, so he could buy enough votes to call himself an elderman. He's a sly old badger, I'll give him that. Figures if he keeps up the pressure, eventually the magistrate will sign. To je pěkná mrtka. Well, if I'm up that way, I'll talk to the refugees. Try to convince them to move. Much appreciated. They have it rough. Don't need Tolan making it rougher. Petra said Toland has a shop here in Chainscrape. I could have a word with him first. Vypadá to, že Ulvund je skurvený čurák. Čím víc o něm takhle slyším. Což znamená, že se mu podíváme trošku na zoubek. Každopádně. Dobře, jdi do prdele. Já potřebuji někde, kde... Já potřebuji jít někam, kde je klid. Třeba tady venku. Tak, tady za rohem budu. Tak jo, takže jestli se vám video líbilo, můžete dát like, to mě také potěší, a jestli se vám video líbilo úplně maximálně, tak ho můžete sdílet svým kamarádům, až mě hodně podpoříte, ještě víc dnešním odběrem. No a jestli mě chcete opravdu potěšit a ještě víc podpořit, tak mě můžete sledovat na mém Instagramovém profilu linux.cz, všecko malým, bez háčku, bez čárek, bez žádné interpunkce, bez mezery.
A jo, vážně byste mě tím potěšili, kdybyste mě začali sledovat. A to by bylo všechno, takže zatím čau.